tady další den. Dneska je náš poslední celý den tady na Sardinii. Zítra už letíme zpátky do Anglie. A jedeme dalších asi 120 km zase na tu východní stranu na pláže se podívat, protože jsem tam zase našel něco hezkého ve městečku Porto Istana. Ale po cestě tam jsme se zastavili tady takhle u ty krásné baziliky, která vypadá jak ve Florencii. Dokrát zmenšená verze a jezdili jsme tady kolem toho už několikrát a nikdy jsme se tady nezastavili, tak dneska konečně to nastalo. Kde? Máme tady první akci dneška už. Po dvou minutách mimo auto. Verše tady takhle v tom rohu viděla nějakého velkého zeleného hada. Fojí. A nahoře byla ještěrka. Já nejsem zrovna někdo, kdo má rád hady, takže... Tohle je krása, teda takhle, to je nádherný. Ach jo, vůbec se mi tady vlastně nechce, protože je to tady fakt nádherný a... Je to tady prostě hezký, no. Zpátky do Anglie, kde bude zase pršet. Našli jsme želvu na silnici normálně. Řídím, říkám si, co to je za kámen v silnici a ono se to plazí želva. Poslední kilometr na pláž. Jsme konečně tam. To vypadá, že jsme zase jednou dojeli. Tak Verča šla okouknout situaci. Protože tamhle dole by měla být cesta na pláž. Ale nejsme si úplně jistý, takže... takže to tady koukáme takhle po nějakých cestách a silnicích. Se tady zatím musím otočit. My nedostaneme. My se mě chtěli zeptat, že jo? A tady to jen 2 kilometry dolů, říkali. My jsme se konečně dostali na místo, na které jsme potřebovali. Akorát, že teďka jdeme asi ještě 2 kilometry pěšky na pláž. A se nám tady pomalu otevírá výhled na moře. Jenomže zase tam jdeme úplně děsnou cestou. Nebo není tak hrozná, ale zase to je jakoby nesplněná cesta jako na každou jinou pláž. Taková klasika už teďka dneska. Cože jo? Tak už zase jdeme, jen abyste viděli. Ta pláž byla ošklivá a větrná, takže jdeme na městskou koupat se s miliony lidma. A každopádně jsme opálený, protože jsme dneska už nachodili asi 10 km. Auto. Jo, a že my blbci jsme nezůstali v Algéru. Tam u Bosy jsou krásné pláže. Modrý, čistý, sice hluboký, ale to nám nevadí, my si tam skáčem. Každopádně je to... Víte, co jsme našli? To nebude slyšet asi teď. Víte, co jsme našli? 20 euro. 20 euro na zemi. The no spray. Hele, 20 a já jenom. Dva naše. Jdeme na poslední koupačku. Thank you.
posledních pár fotek a jdeme zpátky k autu a pojedeme na hotel zabalit, protože zítra letíme zpátky do Anglie. Se vrátili na hotel, my jsme teďka ještě byli na večeři, oba jsme přežraný. Zítra letíme zpátky do Anglie, takže další videa budou asi nejspíš za hezkých ostrovů a do týdne zatím čau. Ty jdeme? Nejdeme. Poslední den. Tak máme natankovaný auto na plnou nádrž, protože to musíme vrátit plný, my jsme se to počuli plný a jdeme na letiště. Tak jdeme. Máme teda dost času. 3,5 hodiny. Tak jsme najezdili přes 1700 km. To bylo naše auto. Krásně nám posloužilo, ale... Nikam se mi nechce.